Dobrý den, dámy a pánové, já bych měl dvě témata. Začnu informací. Dnes ráno jsem měl možnost se poprvé v klidu neformálně setkat s předsedou KDU-ČSL, panem Bělobrádkem. Já jsem využil té naší schůzky a byla to vlastně schůzka dvou předsedů politických stran, které uspěly ve volbách do poslanecké sněmovny. Já jsem využil té naší schůzky k tomu, aby ho zasvěceně a podrobně informoval o stávající situaci v České straně sociálně demokratické. Informoval jsem ho zejména o tom, že na zítřejším jednání politického grémia navrhnu nové složení vyjednávacího týmu, který za sociální demokracii v příštích týdnech bude jednat. Také jsem ho informoval o tom, že pro stabilizaci poměrů v sociální demokracii teď bude rozhodující zasedání ústředního výkonného výboru, které jsem svolal na 10. listopadu, to znamená v neděli 10. listopadu. A s panem předsedou Bělobrádkem jsme se dohodli na tom, že podrobnější jednání vyjednávacích týmů má smysl zahájit až po tomto datu. Čili předpokládám, že podobně, v podobném duchu budu také jednat se zástupci hnutí ANO. My jako sociální demokraté vydefinujeme vyjednávací tým. Ten vyjednávací tým se na jednání bude během příštího týdne připravovat, tak abychom si podrobně prostudovali volební programy dalších politických stran, se kterými budeme jednat. Chceme v rámci vyjednávacího týmu příští týden vydefinovat naše klíčové priority, na kterých bude sociální demokracie trvat. A předpokládám, že tyto vyjednávací týmy se stranami ANO a KDU-ČSL, které projevily zájem jednat o možné podpoře vlády, kterou by vedla sociální demokracie, bychom zahájili po jednání ústředního výkonného výboru, to znamená po 10. listopadu. Mě osobně to mrzí, že dochází k takové prodlevě a k takovému zdržení vyjednávání politických stran. Osobně jsem měl trošku jinou představu o dynamice postupu povolebních vyjednávání, ale bohužel tuto moji představu narušily procesy, které se odehrály na minulém jednání předsednictva sociální demokracie. A teď je potřeba, aby si sociální demokracie udělala doma pořádek a mohla v těch vyjednáváních vystupovat jako konsolidovaný partner. Tolik tedy z mé strany informace o schůzce s předsedou KDU-ČSL Pavlem Bělohrádkem. Já musím říct, že tu schůzku hodnotím velmi pozitivně. Také jsem panu předsedovi ještě jednou opakovaně pogratuloval k tomu úspěchu, kterého se podařilo dosáhnout tím, že se KDU-ČSL znovu vrátila do poslanecké sněmovny. Druhé téma, které bych rád otevřel, a které už je v zásadě téma vnitrostranické. Já jsem se dnes sešel s místopředsedou strany Milanem Chovancem. Měli jsme po těch hektických událostech uplynulých dnů a hodin konečně čas si na chvíli v klidu sednout tady v Lidovém domě, popovídat si o tom, co se teď aktuálně v sociální demokracii odehrává a jaké je z této situace nejlepší východisko. Jak pro sociální demokracii, ale také pro naše voliče, ale také pro všechny ostatní občany České republiky. Já jsem rád, že jsme se shodli na tom, že dnes na sociální demokracii leží obrovská odpovědnost a že sociální demokracie nesmí zklamat své voliče a nesmí zklamat také občany České republiky. My jako vítěz voleb máme odpovědnost za to, aby v naší zemi byla co nejdříve sestavena vláda s rozumným programem, který začne řešit naléhavé problémy, na které jsme konec konců všichni v řadách sociální demokracie upozorňovali ve volební kampani. Jsem také rád, že jsme se shodli na tom, že bychom měli postupovat v rámci sociální demokracie standardními postupy, to je, že stranu vede předseda sociální demokracie, že vyjednávací tým vede předseda sociální demokracie a také jsme se shodli na tom, že pokud tedy nebude žádné jiné rozhodnutí sestavení vlády, by měl být pověřen rovněž předseda sociální demokracie. Jsem také rád, že oba vnímáme důležitost a potřebu uspořádání mimořádného volebního sjezdu sociální demokracie na jaře příštího roku. Chtěl bych pouze připomenout, že s tímto návrhem přijdu na jednání ústředního výkonného výboru, které se uskuteční 10. listopadu. Čili to dnešní jednání s kolegou Chovancem vnímám jako velmi pozitivní příspěvek k tomu, aby se sociální demokracie postupně začala opět sjednocovat a byla schopna dostát velké odpovědnosti, kterou na základě výsledku voleb do poslanecké sněmovny stále máme. Děkuju.